A všichni v tomhle videu se podíváme na to, zda se nacházíme v akciovém trhu v nějaké bublině a kdy ta bublina praskne. A začneme rovnou jedním článkem, kdy vlastně velmi známý ekonom vlastně tvrdil, že momentálně se nacházíme v nějaké equity market bubble, což je prostě tržní bublina, řekněme, a říká, že skončí v slzách, end in tears. A vlastně varuje, že vlastně, když se vrátíme k nějakým novým, k těm normalizovaným úrokovým sazbám, tak by to vlastně mohlo zastavit právě ten náš akciový trh a ten by mohl spadnout zpátky do reality. A já s ním částečně i souhlasím. Víme, že úrokové sazby jsou gravitace pro ceny akcí a v roce 2022 se plánuje zvýšení úrokových sazeb v Americe, v Česku už se to dělo v roce 2021, a Fed se tak nějak snaží momentálně soustředit na to, aby bojoval s inflací. A vlastně už ho až tak jakoby ta ekonomická prosperita, nechci říct, nezajímá, ale určitě ta inflace je pro něj momentálně takový větší problém. A aby ne, když se podíváme, jaká máme čísla inflační. Takže vlastně celkově se s tímhle článkem dá souhlasit. Jediný velký problém, který tady nastává, je ten, že když vědu o kousek nahoru, tady na tom článku, tak si můžete všimnout vlastně z jakého data ten článek je. A ten článek je z 8. prosince roku 2020. To znamená, kdybychom poslechli, nebo kdybychom se zalekli nějakých takovýchto zpráv a vlastně vytáhli všechny peníze z těch trhů a celý rok 2021 bychom nebyli investováni a řekněme, že bychom třeba drželi normálně S&P 500 nebo něco takového, tak bychom vlastně přišli o tu skvělou návratnost, kterou S&P 500 mělo v celém roce 2021, kde vlastně ta roční návratnost byla nějakých 28,79%. A to je výborná návratnost, že jo, kdybych já vložil 100 000 do S&P 500, tak na konci roku mám skoro 130 000, což je skvělé. Takže i když vlastně s tím, co ten člověk říká v tom článku, nebo spíše v tom rozhovoru, já osobně souhlasím, tak vlastně si nemyslím, že je úplně dobrý nápad na tohle brát nějaký obrovský zřetel. Protože reálně vidíte sami, co se stalo. Jo, ten trh může pokračovat dál, my samozřejmě vůbec nemáme tušení, kam půjde dál. Nicméně je pravda, že určitým typům akcí se moc nedařilo. Když se podíváme na akcie, které jsou růstové a nemají zisky, tak těm se v roce 2021 moc nedařilo. A vlastně nejjednodušší ukazatel jsou samozřejmě třeba nějaké ETF, po případě ETF Cathie Wood, což je vlastně ARK Innovation ETF. To je takový jako hezký ETF, které nám bude trackovat, jak se bude dařit růstovým společnostem, které nejsou ziskové a jsou to disruptive společnosti. No a vlastně, když se podíváme na tu roční návratnost, tak u spoustu z těch společností v roce 2021 to nebylo úplně růžové. A oproti S&P 500 jsou opravdu hodně pod tím trhem. Například společnost Square pouze za rok 2020 a něco, vlastně, tak vzrostla cena té akce o 532%. A vlastně od toho vrchu dolů spadla o 41% již. A když se na to, jako nad tím zamyslíme, když třeba nastane nějaká krize, pád na trhu, tak o kolik procent ty společnosti třeba spadnou? Jo, třeba 30, 50, samozřejmě je to společnost od společnosti a většinou právě nějaké takové více spekulativní společnosti jsou zasaženy více, ale vlastně celkově propad už 41% nebo více než 41%, to už mě tak nějak donutí se zamýšlet nad tím, zda vlastně ta bublina, která byla, nebo řekněme ta vysoká valuace společností, které byly silně spekulativní a hodně růstové, tak zda už vlastně ty valuace tak nějak se nedostávají zpět k těm normálním úrovním. A nepochybně tady tomu přispívají právě zvýšení úrokových sazeb, nebo spíše ty plánované zvýšení úrokových sazeb. Jo, jakmile vlastně Fed začal oznamovat, že asi to nebude tak super a asi ty úrokové sazby budeme muset dát nahoru, tak vlastně spoustě z těch růstových společností se přestalo dařit. Například ARK Innovation ETF spadlo o necelých 40%, společnostem, které šly nedávno na burzu, se také nějak moc nedaří, například Squarespace, na který jsme se nedávno dívali a myslím si, že je to zajímavá akce, mimochodem, tak vlastně ta spadla už o nějakých 54% z toho all time high. A jak jsem ji zmiňoval, různé hodně spekulativní
akcie spadly klidně o 70%. Jedná se například i o společnost Lion Electric, což je společnost, která se pohybuje ve výrobě elektrických autobusů. A vlastně nedávno šla na burzu, no něco před rokem šla na burzu vlastně pomocí SPACu, to znamená Special Purpose Acquisition Company, a vlastně šla na burzu. Ten vstup na burzu byl pronásledován obrovským růstem, kdy vlastně během, řekněme, měsíce to bylo, možná pár měsíců, ta akcie vystřelila o nějakých 240% a následně spadla 80%. A opět vlastně, když se nad tím zamyslíme, tak se jedná o nějakou růstovou společnost, která je není profitabilní a je tam jako ten velký potenciál do budoucna, že bude mít hodně zisku. A spojilo se to ještě s dalšími trendy, že jo, ze spec trendy, kdy vlastně speky byly strašně populární, především na začátku roku 2020 nebo v první polovině. A vlastně většina těch akcí, co šly na burzu pomocí speku, tak si myslím, že se jim moc nedaří od té doby, co vstoupili na burzu. Takže vlastně ta pomyslná bublina, řekněme, už splaskla ohledně těchto společností. Jo. Nebo já bych osobně řekl, že ano, jo, pokles 70% z all time high je velmi drastický a myslím si, že to už je jako zpět na nějaké normální úrovni. Nicméně ne všechny tyto společnosti spadly o nějakých 50-70%. Například můžeme se podívat na akcie Tesla a Tesla je také, by se dalo říct, růstová společnost, kde vlastně spousta z těch zisků je jakoby predikována, že budou v budoucnu. Jo, že vlastně dneska, kolik Tesla vydělá, tak to není moc. Jo, když se můžeme podívat na PE, vlastně, které je 340, tak to je strašně vysoké PE a je tedy jakoby znát, že hodně investorů vlastně sází na to, že Tesla bude mít spoustu zisků v budoucnu. Takže by se vlastně dalo částečně předpokládat, samozřejmě ne všechny společnosti jsou stejné, ale to, že prostě bude mít nějaké zvýšení úrokových sazeb dopad na ty růstové společnosti všeobecně, takže to bude mít dopad určitý na Teslu a v tomto případě to úplně nevypadá, že by to nastalo. Za ten poslední rok měly akcie Tesly návratnost přes 44%, což je skvělá návratnost. A ještě když se k tomu připočteme, jak velká Tesla už je, tak to je opravdu něco, co není běžné. Další znepokojivá věc je počet IPOs, které nastaly v roce 2021. Když se na to zaměříme, tak vlastně proč společnosti jdou na burzu? Společnosti jdou na burzu proto, aby vlastně z investorů vytáhli nějaký kapitál a mohli si fundovat nějaký jejich třeba růst nebo cokoliv, jo? Nebo třeba insideri chtějí prodat už část akcí. Nicméně, když se nad tím zamyslíme, tak kdy ta společnost chce jít na burzu? Ta společnost chce jít na burzu v době, kdy investoři jsou ochotni koupit skoro cokoliv, kdy investoři jsou ochotni zaplatit za akcie těch společností strašně velké objemy peněz a vlastně tohle je prostě ideální doba pro tu společnost, aby šla na burzu. A vlastně, jaká je ta nejhorší doba? Jo, ta nejhorší doba je vlastně, když je tady nějaká krize, když je tam spousta nejasností ohledně toho, co se bude v budoucnu dít a vlastně, když investoři nechtějí tak jakoby házet ty peníze na libovolnou společnost, když to takhle nazvu, a tak dále, jo, kdy prostě je tady nějaká recese třeba. A můžeme to nádherně vidět tady na tom grafu, kdy vlastně v roce 2008-2009 například, tak tam bylo rekordně nízký počet IPOs, jo, 62-79. Například v dotcom bublině bylo těch IPOs 397 a hned potom 141. A momentálně v posledním roce, v roce 2021, vlastně bylo těch IPO 1058, což je úplně bezprecedentní číslo a vlastně, když se na to zaměříme, tak i v roce 2000, kdy tady byla dotcom bublina, tak vlastně pořád ten počet IPOs nedosahoval ani zdaleka těch úrovní z minulého roku. A tohle je něco, co mě upřímně znepokojuje poměrně dost, jo, protože tohle je jako velmi jednoduchý indikátor toho, v jakém trhu se nacházíme. A vlastně ty úrovně vstupu na burzu, ten počet je opravdu bezprecedentní. A opravdu to může značit i to, že vlastně se nacházíme v nějakém jako velmi pozitivním prostředí pro společnosti a proto, aby vstoupili na burzu. A
problém je, že většinou po nějakém takovém velmi pozitivním prostředí nenastává úplně jako dobré prostředí, že nastane třeba recese, nebo že vlastně spadnou valuace těch společností a pro ty společnosti už se tak moc nevyplatí chodit na tu burzu, protože ti investoři už nechcou házet tam ty peníze a jim se to už tolik nevyplatí. Takže to je vlastně ten důvod, proč třeba v roce 2008 bylo velmi malý počet IPOs. Takže abych nějak to celé video uzavřel, tak nacházíme se v nějaké bublině. Na základě IPOs by se tomu dalo věřit, na druhou stranu spousta společností nebo spousta akcí spadla už třeba o 40-50%, takže to je zase takový znak toho, že ty valuace už nejsou tak šílené. Na druhou stranu je tu spousta společností, které se stále obchodují za obrovskou valuaci a za PE ratio, které je třeba v řádu stovek, což je, řekněme, lehce vysoké, ale samozřejmě společnost od společnosti. A asi bych to uzavřel tím, že vlastně my si můžeme myslet stejně, jako si myslel vlastně ten ekonom z toho prvního článku, který jsem vám ukazoval v tomto videu. My si můžeme myslet, že se nacházíme v bublině, můžeme si myslet, že vlastně už je čas prodat, že jakmile nastane zvýšení úrokových sazeb, tak spadnou ty valuace těch společností a tak dále. A je dost možné, že v roce 2022 ta návratnost třeba na S&P 500 bude opět strašně dobrá, stejně jako byla v roce 2021. Jo, takže kdyby my vlastně jsme na konci roku 2020 vystoupili z toho trhu, všechno prodali, tak v průměru, že jo, kdyby jsme třeba vlastnili to S&P 500, tak bychom na tom vlastně prodělali nějakých 28%, což není úplně super. Takže zakončil bych to tím, že nikdo neví, kam se ten trh bude pohybovat, můžeme to jenom sledovat a bavit se o tom.